Egoismus má pravdu, on udělal svou práci, přivedl tě ke stavu, kdy ty plný rozčarování musíš pochopit, že dále více v tomto paradigmatu nelze existovat, nelze co dělat. Napravovat sebe a pak se bude svět napravovat, to znamená úplně jiná metodika. Nenapravovat svět, ne, měnit sebe. Napravovat svět, když měním sebe. Správněji bychom měli tady odhalit, že svět je to, co já do něj projikuji. Ano, to je pochopitelné z vašich slov, že v principu my jsme chtěli potěšení, neustále jsme potřebovali od světa a kreslili jsme si ho. Ano. No, není to jednoduché. Není to jednoduché, ale velmi dobré. Taková slepá ulička. Ano, takový výborný moment v historii, kdy my musíme změnit skutečně zdroj našeho rozvoje, systém, metodiku našeho rozvoje. To znamená, když náš rozvoj nezáleží na tom, jak budeme měnit obklopující přírodu, ale jak budeme měnit sebe, a v důsledku tohoto bude se svět měnit. A řekněte ještě, když budeme měnit sebe, to už jsme opakovali asi 4x nebo 5x. Co to znamená měnit sebe? Můžete to říct přesně? Velmi jednoduché. Změna mého zlého vztahu ke všemu, co mě obklopuje. Můj vztah egoistický, spotřebitelský na dobrý. Ano, na dobrý. Na, jak to ještě říct? Altruistický, laskavý, dobrý. Ano. Tak. A pak začnu vidět jiný svět. Já začnu skrze něj vidět úplně jiný systém řízení. A čím se budu těšit, vždy to je v člověku. A když já budu splývat s tímto světem, budu postihovat jeho věčnost, nekonečnost a dokonalost, to, co já teď nevidím, protože se dívám svýma omezenýma egoistickýma očima. Je to pochopitelné. To je to, co je před námi. Dobře, děkuji.